Pár studentů v České republice, vážení televizní diváci, se rozhodlo uspořádat stávku za klima, protože i když chápu, že padesátníkům a šedesátníkům případným, kteří jsou v mocenských pozicích v České republice, to může být ukradené, co se stane s klimatem na této planetě za 20-30 let, tak asi lidem, kterým je kolem 20, to tak ukradené nebude. A možná tady vzniká první jako generační konflikt, nebo taky ne, v České republice, protože mě ohromilo, jak se dívám na tu Českou republiku zpovzdálí, jak zápornou reakci vyvolala prostě tato mírná stávka. V dnešním rozhovoru Britských listů máme pana Radka Kubalu z organizace RESET, to je organizace pro právě sociální a ekologickou transformaci. Vy, pane Kubalo, jste spíš na straně těch studentů, co? Co si o tom myslíte všem? Ano, já děkuji moc za pozvání a určitě jsem na straně studentů. Myslím si, že je to vhodný způsob, jak například obnovovat myšlenky 17. listopadu, které jejich součástí byla snaha o ochranu životního prostředí a zájem o stav planety a tak dále, takže to podle mě je nějakým jako znovu naplněním těch ideálů, ze kterých vyrostla sametová revoluce a naše současná republika. Zároveň si myslím, že tyhle typy protestů jsou důležité proto, protože znova dostávají do centra dění ten klíčový problém, který je podle mě jako je podle mě nejdůležitější otázkou 21. století, a to je otázka té klimatické krize. A vůbec se nedivím, že jsou to právě studenti, kteří jsou na to nejvíc citliví, protože to budou právě oni, kdo bude žít ve společnosti, která bude silně ovlivněna tou klimatickou krizí. Takže já si myslím, že ten protest je samozřejmě legitimní, je na místě a na to, jaký je stav vlastně s tím klimatem, jaký je problém, a věty teďka před poslední klimatickou konferencí, která ještě probíhá a v těchto dnech končí, tak vědci vlastně v těch studiích říkali, že ten stav toho klimatu je ještě výrazně horší, než jaký byl, jak se očekávalo. A proto podle mě vlastně i ta forma protestu byla velmi mírná vzhledem k tomu, jak krizové situaci se nacházíme. Je to zajímavé, jak jste se zmínil o tom listopadu 89, protože paměti si samozřejmě tohle z toho všechno připomínají a pamatují. Samozřejmě lidi možná už tolik nevědí, že za komunismu severní Čechy byly naprosto zdevastované. Ono teda dneska lidé z Ostravy říkají, že tam je to v podstatě skoro stejné. A druhá věc je, že málo kdo si možná pamatuje, že na Slovensku především byla ekologická iniciativa spojená teda s demokratizačními tendencemi. Vyšla taková publikace Bratislava na hlas, kde se hovořilo o ekologickém poškození. Vy právě poukazujete na to, že teda na té egyptské konferenci COP27 se poukazuje teda na to, že teda bohužel toho půl druhého stupně oteplení se nedosáhne a zřejmě se řítíme teda do naprosté katastrofy, ale můžete nějak vysvětlit, proč si myslíte, že tolik lidí v České republice prostě tohle vůbec nevnímá nebo bagatelizuje a nebo obvinuje ty stávkující studenty z komunismu, což mě docela ohromilo teda. Protože mně nepřijde, že teda ekologické problémy nebo problém boje proti globálnímu oteplování jsou nějak levicové, nebo myslíte, že ano? Já bych řekl, že si myslím, že ani není pravda, že by byla nějaká jako výrazná velká část společnosti, která by se proti těm problémům takovýmhle způsobem stavila, že je to jako nějaká jako menšina, která je slyšet třeba na Twitteru nebo na sociálních sítích a tak dále. A například... No ten Twitter to ale ovládlo v podstatě, že jo? A
vlastně, co ukazují například poslední výzkum veřejného mínění, které dělal například STEM, tak ukazují, že lidi, kteří se staví a kteří jakoby tvrdí, že klimatická krize neexistuje, tak jich je ve společnosti už jenom nějakých 6% v České republice. A vlastně spousta lidí je taková jako v tom tématu stále zmatená, že jakoby nemá ty informace, ale není to tak, že by vlastně jako i a ani jakoby proti těm stávkám si myslím, že by se postavila nějaká jako výrazná většina ve společnosti nebo tak. Myslím, že to je jako silně slyšící menšina. Zároveň naopak mi přišlo, že spousta jakoby překvapivě velká část lidí z nějaké, řekněme, liberální kulturní elity, tak se postavila na stranu těch stávkujících, ať už to jsou někteří lidi jako Jan Miláček právě z deníku N, nebo Marek Švehla z Respektu a tak dále, to je podle mě, takže si myslím, že do určitý míry ta okupační stávka nějakým způsobem ten liberální tábor dokázala i do určité míry dostěpit, takže si myslím, že... No, je to zajímavé, pan Romancov dal na Twitter ten plakát, že kapitalismus způsobil, teda jak je na něm zobrazena zeměkoule, která hoří kvůli kapitalismu, a jako poukazuje tam na to, že to je úplně stejné prý jako v stalinských 50. letech. Mně přišlo, já už o tom mluvím častěji, že přece jenom já jsem se vystěhoval z toho Československa v hluboké minulosti v roce 78, tak i když jsem samozřejmě byl tím komunismem traumatizován, tak přeci jenom jsem pak měl trošku jinou zahraniční zkušenost, a když jsem se potom díval na to Československo a na tu Českou republiku v těch 90. tak mně přišlo, že ty lidi prostě mají takovou kouli u nohy té ideologie. Ono, o ekologii se nesmělo mluvit, protože já nevím, o tom se třeba mluvit, to je levicové, nesmělo se mluvit o plánování, protože komunisti plánovali, nesmělo se mluvit o právech žen, že by mohly mít rovné platy jako muži, protože to dělali komunisti, takže prostě spousta věcí, které na západě jsou úplně normální, každý podnik plánuje, se jako zakazovaly, protože to dělali komunisti. A teď se nesmí teda říct o tom, že kapitalismus způsobuje drastické oteplování planety. Co si o tom myslíte? Já si myslím, a taky jsem o tom poukazoval na Twitteru, že vlastně ta debata například právě na západě a v západních státech se běžně vede o tom, o nastavení i v termínech pojmu kritiky vlastně kapitalismu a tohle systému a snaží se poukazovat, a jak na, vlastně například poukazoval na Twitteru Dan Přibáň, tak bez toho, ani aby byla nějaká jako kritika kapitalismu, tak bychom zůstali v nějakých jeho ranných fázích, kdy byla nějaká dětská práce, prostě téměř nekonečná pracovní doba a tak dále. Takže jakoby podle mě to, co jakoby nějaká jako systémová kritika je něco, co vždycky jakoby posouvá tu společnost dál, takže z mého pohledu to není nějaký jakoby výrazný problém. A právě mi přijde, že je podle mě dobře, že ty okupační stávky a vůbec jakoby ta mladá generace lidí, kteří jsou aktivní občanské společnosti, tak se nebojí prolomit některá tabu a otevírat otázky, protože to pak dává prostor tomu, aby ta debata byla nějakým způsobem, řekněme, hlubší, aby byla nějakým způsobem sofistikovanější a mohla vést k nějakým lepším cílům a větším změnám, které vzhledem k těm vážnosti té klimatické krize stejně budeme muset dělat tak, jak také. No, je to zajímavé, to, že se nesmí kritizovat kapitalismus, to mi připovídá hodně klausovské, a zase ty devadesátky, který jste nezažil, když kdokoliv řekl, že třeba vláda dělá něco špatně, tak byl zatracený komunista. Ale dobře, tak zajímavé je, že teda ta negativní reakce na tom Twitteru vlastně to medializovala, takže prostě možná o té věci budou lidé mluvit více, než by se bývalo myslelo, ale co myslíte, že teda čeho ti studenti dosáhnou a co by se v Čechách podle vás mělo dělat, a podpoří ta akce ty studenty nebo ta studentská akce to, aby se něco dělalo, to, co je potřeba, a nebo naopak lidi prostě se proti tomu obrátí. Já ještě se vrátím k tomu, vy jste říkal, že podle průzkumu veřejného mínění jenom asi 6% popírá klimatické změny, jenže vím, že tam je součástí těchto informací, že lidi jsou, jak jste říkal, zmatení a nevědí v podstatě, co se děje a co by se mělo dělat. A druhá věc, zajímavý titulek jsem viděl, že Pražáci sice vnímají, že existuje problém s klimatickými změnami, ale já dodávám,
oni hlasují pro ODSku. Takže co to je tohle? Ono taky součástí těch výzkumů je, že pro ty lidi často, byť to jako vnímá jako problém, tak to není jeden z těch prioritních problémů. Takže když se například rozhodují ve volbách nebo nějaký těch, tak dávají přednost jakoby jiným hlediskům. Takže to je možná vysvětlení těm Pražákům. Já například vnímám toho pana Žaloutka ze strany Zelených, který dlouhodobě mluví o tom, jak by bylo potřeba prostě do Prahy vysazovat stromy, aby v létě tam nebylo to šílné vedro, což samozřejmě nezabrání globálnímu oteplování, ale zlepšilo by to situaci Pražanů, ale ono se to prostě neprosadí, protože tam vládne ta ODSka, no tak, no. To je zajímavé, že oni mají jiné priority, to jste řekl velmi zajímavě. Povídejte, takže dobře, čeho ti studenti dosáhnou? Myslím si, že klíčová bude ani ne, tak ta akce otevřela prostor pro nějakou jakoby další debatu a otevřela hlavně prostor pro nějaké další organizování. Kolem vlastně té kupační stávky se sformovaly vlastně skupiny v rámci té skupiny Univerzit za klima a podle mě klíčové a zapojili se vlastně do toho hnutí noví lidé a podle mě, co bude klíčové, bude teďka ta fáze potom. Znamená, jestli dokážou nějak jakoby vytvořit funkční struktury, jestli dokážou nějak třeba oslovit studenty, kteří se to ještě neúčastnili a tak dále, zapojit je nějakým způsobem, taky pokud dokážou ve společnosti hledat nějaké spojence. Ale myslím si, že pro to klimatické hnutí, které od začátku té pandemie, dá se říct, do určité míry stagnovalo, předtím byl nějaká vlastně momentum těsně před tou, které bylo spojené s dejme tomu s stávkama za klima Fridays for Future, tak si myslím, že tahle akce nějakým způsobem oživila znova to klimatické hnutí, znova mu dala nějakou novou energii a podle mě minimálně pro to hnutí ta akce byla důležitá a je to pro ně nějakým oživením. Co se týče nějakých politických cílů, tak podle mě k tomu to hnutí bude muset ještě vyrůst, aby dosahovalo nějakých jakoby transformativních změn, které jsou potřeba, ale myslím si, že tohle byl jako důležitý krok k výraznému posunu toho hnutí. Ale říkám, klíčová bude teďka ta fáze, jak se s tím ta organizace popere, jak to hnutí dokáže vlastně integrovat a zapojit lidi, kteří se kolem té okupační stávky nějakým způsobem formovali. No ale co by podle těch studentů a podle vás vlastně česká vláda teda měla ve věci globálního oteplování dělat a co nedělá? V současné situaci je to v podstatě jakoby jednoznačné. My se potřebujeme v první řadě zbavit nějaké závislosti na plynu z Ruska a potřebujeme ale způsob, jakým se to dá nejlépe udělat, který povede k nějakému jako řešení energetické chudoby a tak dále, tak je urychlení té energetické transformace. Já jsem k tomu bych řekl, teď jsem právě viděl na Twitteru tweet Alexe Thompsona, což je ekologický reportér z zpravodajství Channel 4 News britských, a on jako kritizuje také britskou vládu ve velmi obdobném duchu a říká, že kdyby bývala Británie daleko efektivněji přecházela na obnovitelné zdroje, tak bude energie asi 10x levnější Británie v dnešní době. Souhlasíte, že něco podobného by existovalo i v České republice? Ano, tak to je pravda. Zase se ukazuje podle všech analýz, že ta energie ze slunce z větru je v současnosti nejlevnější a stále klesá na ceně, ale zároveň my jako Česká republika máme stále hodně náročné budovy a ty první věci, do kterých bych investoval, tak jako vláda, tak by byla právě jakoby snížení energetické náročnosti budov, protože logicky v podstatě nejčistší energie je ta, kterou nemusíte spotřebovat. To znamená, tam není tepelná izolace, řekl byste, ano? Řekněme, no. A i z těch, že u nás jakoby i v porovnání třeba s ostatními státy Evropské unie, tak my jsme v téhle otázce třeba hodně pozadu. Takže to jsou jakoby první dvě věci, které by vláda dělala. Potom tam jsou taky různé další možnosti, jak jakoby podpořit. A to například moje oblíbené téma, které zároveň bylo jedním z požadavků té okupační stávky, a to je odchod od energetické charty, což je vlastně mezinárodní úmluva, která umožňuje energetickým firmám žalovat státy u mezinárodních arbitráží.
a skrze ty mezinárodní arbitráže vlastně vysávat určité jakoby, často i stovky milionů eur. A to v případech například, když se nějaký stát rozhodne omezit fosilní průmysl. Stalo se to teďka nedávno, prohrála Itálie arbitráž s firmou Rockhofer. Myslím, že to bylo nějakých 250 milionů eur, protože se Itálie rozhodla netěžit ropu a plyn v Jaderském moři. A v současnosti se děje to, že státy Evropské unie od té úmluvy odcházejí. Odešlo teďka nedávno Francie, Německo, Slovinsko, Nizozemsko, Španělsko, Polsko. A Česká republika by se k tomu mohla přidat a tohle by byl taky jeden jakoby, z důležitých kroků, které by Česká republika mohla udělat pro ochranu toho klimatu a nastavení vlastně nastavení vlastně parametrů pro to, aby bylo možné i u nás jakoby, chránit klima lépe. Jsem rád, že to bylo jedním z požadavků té studentské stávky a myslím, že to je něco, co by jako mohla česká vláda udělat jako první krok v podstatě. Problém ovšem je, že Česká republika je pašalíkem oligarchů, zejména energetických oligarchů, křetinský a tak dále, a například byla odložena ta jednorázová daň na příští rok, takže lidem se jako s těmi účty moc nepomůže. Dobře, pane Kubalo, držme si palce, třeba dojde k těmto změnám, teda zateplování, přechod na obnovitelné zdroje a odstoupení od této smlouvy, o které hovoříte. Pane Kubalo, děkuji vám mnohokrát za jako osvětlení tohoto problému. Držme palce taky těm studentům, ono to není příliš velká akce, ale zase na druhé straně určité vlny to v té české společnosti udělalo, takže snad to půjde dopředu pozitivně. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou. Já vám taky děkuji za pozvání. Naschledanou.